Čau, mé jméno Ondralček a já vás vítám u dalšího maškarního videa. Ahoj Ondro, nevím jestli si mě pamatuješ, ale asi před rokem a půl jsme si psali a dokonce i volali. Vzpomínáš si? Pokud byste se divili, proč píše kapslokem, jinými slovy velkým písmem, dneska je to konečně tady, dočkali jste se. Velké odhalení Pennywise, teda aspoň doufám, že všechno vyjde tak, jak má. Protože za chvilku vám ukážu chat, který mi psal a myslím si, že dneska se to celé, jak by se řeklo, rozčísne. Dám vám tady takovou typovací soutěž, než uvidíte, kdo ve skutečnosti Pennywise je. Nigga, what the fuck is this bullshit? Napište dolů do komentáře váš tip. Já vám dám srdíčko prvním 20, kteří to budete mít správně, a komentář, který bude mít nejvíce lajků, tak vyhraje nějakou cenu. Ještě nevím co, ale to se dohodneme potom. Takže pište a tipujte. Zároveň, pokud vás tato děsivá videa s takovou hororovější tematikou, že já nevím, kluci už jsme prošli, nedá se tady nic jako s tím udělat, protože ten Pennywise se asi vyskytuje úplně. Excuse me, what the fuck? Lidi, pokud byste chtěli, abych natočil i video, kde ho vlastně nakrmím tím masem, které bude opravdu nebezpečné, ne to maso, ale to video, a budu s tím lvem v kleci. Je tady nějaké pole nebo něco takového, tamhle je led. Slyším cvrčky a už jsem opravdu v nesnázích. Tohle mě nebaví. Takže prostě už... Co to slyším, pro boha? Co to tamhle? Tam je něco oranžového, no to snadné. Počkej. Co to je? Lve? Tohle je opravdu lev. Nice.